Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u pátého dílu ze Stalkera Call of Pripyat. A dneska si jdeme zalovit. Máme úkola. Hon na chiméru. A tady s Gontou, který bude dávat potom ještě další a další a další úkoly. Tak s ním se máme sejít ve 3 v noci. Takže lukrativní zakázka doníst, jo, to jsou ty detektory Verest, to je ještě časem, nález Stalkera, to je nález toho pana, Straky, no jasně, to je v pohodě, to dáme časem, to ještě teďko není, a nástroje pro Cardana, jenže Cardana nám tady chrápe, minulým díle jsem ho tady uspal, je to Cardan, že jo, no, jenže tu kalibrační sadu, on to, no, nevím, jestli s tím umí, to je jedno, já to nebudu řešit. Kolik máme hodin? 12, potřebuju 3 v noci. Potřebuju 3 v noci, takže se tady prospíme, potřebuju, tak dáme to na 2. Jo, do tvé osobní bedny byly přijali medikamenty, v zóně došlo k blowoutu, já jsem hladový jak blázen. No, to se hodí. Tak. Sejvando, ahoj, jsem připravený na lov, jdeme. No, privět. Tak, podejti nada nezametna. Teď musíme opatrně, aby nás neucítilo. Hon na chiméru, zabít mutanta dřív, než půjde spát. Sejvando, beru si na ní brokovnicu. A jsme přesně tady. Rekreační středisko. A půjdu potichu, pomalu. A nebo tam naběhnu jak magor. Sejvnu to a jdu na ní. Ukaž se, ty svině. Tamhle je paní chiméra. Ukaž se, ty potvoro. Víte, proč chiméra? Protože má 2 hlavy, ale nemá žádný ocas. A je po ní. Tak, chiméra je tuhá. Jedna z několika. By bylo. Tak hele, máme hotovo, neseš. Mužik, ty oružie ta spriač. Co pak on to? Sice to nešlo podle plánu, ale chiméra je tuhá. No proč by to šlo podle plánu? Já jsem tam k ní přišel a střelil jsem jí do prdele, bylo to ne. Měl bys to pak zajít říct lovcovi do Janova, ať je taky informovaný. Já se teď vrátím na Skadovsk a budu doufat, že se z toho krab dostane. Co ty? Půjdu s tebou. Vrátíme se tam s ním. A dneska už se podíváme asi do Janova. A já vím, žádný zbraně. Tak už tady už v podstatě stejně nemám co. Tak už jsme to všechno prolezli. Tady jsme byli, tady. Všude jsme už tady byli. Z Antonu, takže pojem do Janova. Tak. Здравствуй. Так, балабонь бы встречи. Так, балабонь, что тебе? Браха, помощь, умирам, ты имеешь лекарничку. Что мой отел? Что тебе, пане? Что се стало, что ты так лежал? Уважаемые знатоки. Nemám nic, v podstatě. Hele, mám mi dal brokovnici. Vybít. Já jsem dostal... Pas. Ty mi asi nic nedáš teďkon. Dobrý. Nic nemám teďkon. Tak. Nemáš práci, nemáš obchodovat. Da čo ty zaobčíš se? Jestli je to, vykladovaj, nět, proválivaj. Nežvaň mi tu takový... Vem si tady moji tu brokovnicu, prodat a asi to je všechno. To bude všechno asi. Kolik bys si vzal za tu? 4,5 a za to? 3,5. Tam 4 je dražší. Škoda, že na to AKčko nejde tlumič, no. To je škoda.
Kolik by si vzal za tu 1500 skoro? To je fajn. Každopádně já tady asi nebudu už obchodovat ti. Jdi, jdi, něčeho tě to dělá. Ano, ano, já jdu, jdu. A my tady už fakt nic nemáme za úkoly. Tady už snad ani žádný potom, jako nějak vím, že se leze tady potom do podzemí tady toho železného lesa, myslím, tam byl vchod dolů, ale to se vrátíme později. Každopádně teďkon můžeme teda pokračovat do té další oblasti. Čau, hele, kolik by stála cesta do Janova? Za tisícovku. Hele, já jsem ti dal mapy, nechtěl bys to zlevnit. No tak jdeme. Hra byla uložena. Cesta do Janova. Artefakty nejsou jenom cenou komoditou, ale mnohdy mají i pozitivní vlastnosti. S jejich využitím se například můžeš dostat skrz dříve nepřístupné oblasti zamořené radiací nebo toxickými plyny. To je vážně hezký. Ale když mi dávají radiaci, tak já nejdřív potřebuju vždycky potřebujete jeden artefakt, který radiaci ubírá. To za prvý. A tady snad je tady jenom jeden nebo dva takový. No, každopádně tady můžeme dál. A jsme přímo vevnitř. Co skážeš, brat? Nemůžu se hýbat, už. Vše, přišli. Eta stance, jsme na místě, stanice Janov, jediný bezpečný místo široko daleko. Nechám tě se tady trochu zorientovat. Kdybys něco potřeboval, budu u stolu. Tak ty zde vprvoj? Takže ty seš tady prvně, já jsem tady taky docela novej. Jmenuji se Ashot. Těší mě, jsem tady hlavně kvůli opravám a vylepšování výbavy. To zvládám docela dobře, lidi za mnou často chodí s nejrůznějšíma prosbama. Kdybys náhodou někdy v budoucnu nějakou takovou pomoc potřeboval, klidně se zastav, ale na naši povinnostiácký povinně, polovině. Takže tady zrovna na stanici Janov máme povinnost a svobodu. Hned vedle sebe. Na jedné straně jsou jedni a na druhé straně jsou druhý. Ahoj, pane. Chtěl bych se na něco zeptat. Nevíš něco o zřícených vrtulnicích? Cože? Ne. Já nic nevím, jenom tady postávám a snažím se do ničeho nenamočit. Tak to se měj. Tak. Zdravstvuj, stalker. Nazdar. Počkat, vezmem to tak nějak jakože z kraje. Aloha. Tady máme barmana, nebo to je obchodník, že jo, přímo. Co pak tě k nám přivádí? Obchod. Jasně, tohle je přímo obchodník, tady barman jako takovej není. Já nepotřebuji nic. Budu muset jít. Zpráva. Вот морока на ровном месте. Контролер не контролер, а хабар-то забрать надо. Tady si vykecávají hlavy do Tak, tady máme. Seržant Sagitov. Ahoj, stalkere. Vezmem to postupně tak, že pokud nechceš schnít na jednom místě, jsem tou nejlepší volbou. Jo, tohle je průvodce, fajn. I pala boj mojemu v bašku tady valil. Čau ty, ukecanej. Только я решетку отбросил, Флинт. Он мне по мозгам как даст. Да только я его прикладом сразу утихомирил. Наздар, хочешь и таки послушать мои příběhy? Контролер, řekni mi něco o tom kontrolérovi. No. No jo, každý jde za Flynnem poslechnout si skvělý historky. Jedinej Flint se totiž naučil, jak sejmout i toho nejvytvrdlejšího kontrolera. No, šel jsem do tunelu pro nějaký věci, že jo? No a najednou rána jak zděla, otočím se a koho nevidím? Hlavou nepřímo za mnou a už se napřahuje k útoku. Sebral jsem se ze mě plechovej plát a zakryl jsem se s ním. Měl jsem pocit, jako by mi měla každou chvíli prasknout hlava. Ale ještě než si mě ten zmetek podmanil, dopotácel jsem se k němu a pořádně ho praštil přes tu jeho hnusnou palici. No, myslím, že tu jeho hnusnou palici si nikdy neviděl, ale to je jedno. Ahoj, pane Váňa. Sakra, počkej, nestřílej, já ten dluh sakra. Promiň, ale viděl jsi mě, jak smrti.
O jakým dluhu si to mluvil? No, kamaráde, asi bude nejlepší začít od začátku. Mýval jsem takovou starou vestu. Fakt starou, už se rozpadala a neposkytovala skoro žádnou ochranu. Tak jsem se rozhodl, že bych si mohl koupit novou. Jednoho dne jsem viděl jeden fajn oblek ve slevě, dokonce měl uzavřenou cirkulaci vzduchu. No prostě paráda, ale při počítání peněz jsem zjistil, že bych na ní tak jako tak neměl. Co mi zbývalo, otočil jsem se a šel pryč. Překupník mi ještě řekl, ať počkám na Jacka. Jacka, který to za mě zaplatí. Vestu mi nechal pod pultem, takže se k ní nikdo jiný nemohl dostat. Ještě mě ujišťoval, že s platbou počká, ať si nedělám starosty. Realita ale byla hodně jiná. Co bylo pak? Od Jacka jsem si půjčil peníze, co mi chyběly, a pak jsem se vrátil k překupníkovi. Prodal jsem mu starou vestu, brokovnici a ještě nějakou zbytečnou výbavu. Hned jak jsem chrastil dost peněz, šel jsem zpátky za Jackem s tím, že mu všechno vrátím a bude to zase jako dřív. Ten mě ale přivítal otázkou, kde je zbytek. Došlo mi, že žádný obchodník by nikomu nedal peníze, aniž by si nepřipočítal nějakou přirážku. No tak jsem vydělal další peníze a zase šel za Jackem. Už tehdy jsem to měl tušit. Sotva mě uviděl, začalo to na novo. Váňo, nechal si mě dlouho čekat a zatím ti zase povyrostl dluh. Tak jsem se znovu vrátil, chtěl vydělat další peníze, jenže Jack si ten dluh zvyšoval rychleji, než byl vůbec schopný vydělávat. Než jsem byl vůbec schopný vydělat. Nakonec jsem se musel prodat jak vestu, tak všechny svoje zbraně a takové věci. No, co budeš dělat? Chtěl bych jim dát co pro to, jestli mi rozumíš. S Váňou se nikdo nebude takhle hnusně bavit. Takhle hnusně bavit nebude. Jenže je tady problém, mám prostě strach. Mám strach z toho, že jednoho dne se tady Jack ukáže a připomene se. Pokud se najde někdo, kdo by za mě ten dluh splatil a já tak měl konečně klid. No, možná bych to mohl zařídit. Cože? No hele, pokud k ním vážně chceš jít, nechej si zbraně někde viditelně. Jedině tak tě pustí dovnitř. Ti hajzlové musí vidět, že jsi chlap. Dostal jsem 5000, dobře, chápu. Máme nějaký další úkol. Tak. Tady ty úkoly porostou, počkej. On na chiméru, to bych měl informovat, fajn, to není problém. Kam mám dát? Komu mám odníst ty prachy? To je sem, že jo. Tady je ten dluh, jasný. Tady je vrtulník, tady v té továrně Jupiter. Tady vím, že se schovává jedna sada. Tady venku se střílí. No, tady venku se střílí. Počkej, já chci dovnitř. Tak, to bych měl. Počkej, s tebou už nemůžu pokecat, nemůžu. Takže tady máme jeden úkol od Váni. Tady, pánové, co tebe? Ty seš jenom na pokec, že jo? Ty asi nic extra. Maximum, budu muset jít. On má to lepší AKčko, že jo? Jo. Tak, Sivando, já se podívám sem. Da mě do zadnice. Čau, pane. Já считаю, надо этот артефакт Сержант Фрудов. За эти деньги нормальные люди, и с ними атакуем бандитов. Я тебе говорю, его как выкуп лучше принести. Tady s ním je nějaký problém, самотаж. Mluvit. Stalkere, prosím tě, pomoct nám osvobodit Mitaje. Je to náš kamarád, ale momentálně je pěkným průseru. Co se s ním stalo? No, je z něj v tuhle chvíli rukojmí. Zajali ho banditi. Ty špíny nemitý si v zóně zavedli svoje vlastní pravidla a teď po nás chtějí artefakt. Což jsem nedávno s klukama našli. Nejdřív jsem je poslal k šípku, přece jenom jim nedám něco tak cenného. Odešli, ale rozhodně se toho artefaktu nevzdali. Pak přepadli Mitaje. Zajali ho a teď na nás tlačej, dokud nepovolíme. A máte nějaký plán? Torba jim chce dát artefakt. Já si stojím za tím, že si zaslouží asi tak flascí hovno. Znáš to, jsou to přesně ty typy, kterým, když podáš prst, tak ti mžiku urvou celou ruku. A nehledě na to, jak je stalkerství svobodný a nezávazný, tak banditi si nikdy nedělají srandu. Pokud bychom ten artefakt někomu dobře prodali, mohli bychom najmout pár chlapů, koupit nějaký pušky a vzít tu jejich skurvenou základnu útokem. To, co řekl Torba, je pravda, nemůžete ani zaútočit, když mají u sebe rukojmí, musíte na jejich podmínky chtě nechtě přistoupit ani náhodou. Nemůžeme přistoupit na jejich požadavky, na ty sráče platí jenom hrubá síla. Hele, můžeš tady argumentovat klidně až do soudního dne, ale úspěch závisí hlavně na tom,
kdo tam skutečně zajde a něco udělá. Vadilo by ti, kdybych se tam zašel podívat s tebou, podívat a s tou sviní spodinou vymetl? Chci tam jít sám, nechci tam žádný parchanty. No já žasnu, nečekal jsem, že se do toho bude chtít až takhle zapojit. Ne, vůbec by mi to nevadilo, naopak, přeju ti hodně štěstí. Brzo budu zpátky. Takže další úkol, tady jdeme dolů. Tady je pan lovec totiž. Ahoj lovče. Zdarov. Ahoj. Lovec, já jsem lovec a ty se mi představovat ani nemusíš. Kdo jsi? Říkej mi prostě lovec, důležité je vědět, že jsem člověk, co organizuje lovy na mutanty a pomáhá tak normálním lidem. Teda, abych řekl pravdu, teď už jenom rozdávám kšefty, sám dobe nevyrážím. Můžu ale poskytnout hodně, co nejchrát. To je dobře. Společně s Gontym jsme se zbavili chiméry v Zantonu. Díky, že jsi s jejich výskytem, že jsi jejich výskyt zredukoval. Ani nevíš, jak rád bych s její hlavu pověsil někam na stěnu, kde ji každý uvidí. Takže máme 2 litry, hodna chiméru, úkol splněn. Proč už nelovíš? Startil jsem chuť, blablabla, promiň, tohle nebudu číst, to si přečetají tak sami. Možná to přečtu. Startil jsem chuť, hned po Lišákově smrti. Byl to jenom ne můj parťák, ale strašně dobrý kamarád. Spoustu hajzlů jsme ulovili společně a teď bez něj je to tak nějak nemá význam. V Zantonu jsme stopovali 2 chiméry, které jsme pak nakonec našli. Jedna po nás vystartovala, jenže jsem stihl ze zad schodit brokovnici. Jo, než jsem stihl ze zad schodit brokovnici, Lišák už ležel na zemi. Pak se objevila ta druhá kurva a někam ho odvlekla. Promiň, ale nemůžu o tom dál mluvit. Ono je jich víc? Bohužel jo, teda v Zantonu. Ta jedna v Zantonu, druhá je tady. No a právě tahle kurva sejmula i Lišáka. No, povedlo se mi zničit upíry v Zantonu, všechny. Zvláštní situace si vyžadují zvláštní řešení. Jak se ti to povedlo? To se ti ani jeden z těch stráčů nepřisál ze zadu na krk? Dobře, nebudu se tě vyptávat, udělal jsi ale hodně dobrou věc, to ti garantuju. Už si dovolovali moc dlouho. Nebyla by pro mě nějaká práce? Ale jasně, že byla. Znáš ten močál nedaleko starý cementárny, ještě ne, já se tam půjdu podívat, tak právě tam se usadila skupina upírů. Nemusím ti snad nějak podrobně vysvětlovat, že všichni bychom byli spokojenější, kdyby v těch bažinách zůstali. Za jejich zničení bych ti dal 3000, bereš? No jasně. Nebyla by práce? Zatím ne. Chtěl bych vědět něco málo o lovu. No, jakým něco o trpaslících. Tyhle šmejdi dost dobře ovládají telekinezi. To ve zkratce znamená, že cokoliv, co není pevně přidělaný k zemi, po tobě určitě nějaký sráč hodí. Stoly, šuplíky, cihly, prostě všechno. Nejlepší taktikou je zůstat opodál a být pořád v pohybu. Pokud tyhle zásady nebudeš respektovat, brzo ti nějaký kus bordelu rozrazí lebku. Nesmí zapomenout ani na to, že trpaslíci dovedou člověku vytrhnout zbraň z ruky a omlátit mu ji o zdi. Dej si na to pozor. Jo, na trpaslíky totiž prostě a jednoduše nejlíp sedí granát. Dobře, už budu muset jít. Díky. Tady máme svoji osobní bednu. Tohle je jiná osobní bedna, než máme v Zantonu. Tady se budou... Jo, můžeme spát tady. Do který se budou dávat věci, ale jiný. To, že dostáváme ty medikamenty na jedný základně, neznamená, že budou i tady. Jo? Prostě a jednoduše. Nějaký rozehraný hry. Ahoj, pane. Zdarove. Vy jste v odpovědnosti. Zdravstvuj, stalker. Ahoj, šéfe. Mi dorogé, rozkazuj. Plukovník. No, to je povinnost. Nemůžu si tu bouchačku vzít, já bych strašně rád. Tak, tady je pan opravář. Tady jsme akorát vlzi zpátky. Co ty? Ty nemáš kšefty. Sejvando. Privět. Hele, na to jde tlumič. Tak jo, pane, řekněte mi, co tady máte. A shot. Kurva, jak mám asi v těchto podmínkách do prdele pracovat? Žádný materiál, žádný součástky. Oh, nezdar. Ani jsem si tě nevšiml. Co potřebuješ? Zmínil ses o nějakých součástkách. No jo. Ono není zrovna snadné někde v okolí najít takový věci, zvlášť ne funkční. Všechno je buď spálený nebo rozbitý, v nejhorším případě oboje zároveň. Slyšel jsem, že se pár radiosoučástek povaluje ve starý cementárně kousek odtud. Já ti to donesu. Paráda, cokoliv co najdeš, ať už to budou rezistory, transistory, kondenzátory, klidně i cívku drátů, všechno co jsem přinesl.
Nedělej rozdíly mezi tím, co ti přijde cenný a co ne, mně se hodí všechno. Kdybys tam našel i nějaký tišťáky, rozhodně je seber taky. Nebudu ti za ně sice moc zaplatit, ale jako jeden z mála u mě budeš mít slevu na vylepšení, na veškerý vylepšení. A taky ti s těma dle věcma budu moc udělat i pár novejch. Super. A proč zůstaly všechny tyhle věci zrovna v cementárně? Cementárně se tomu říkalo obecně. Ale bylo to tam rozdělené na jednotlivé sekce. Jeden z baráků sloužil před tou první černobylskou nehodou jako technický úsek. No a s těmahle věcičkama technici přicházeli do styku den co den. Proč to potřebuješ? Protože s těma můžu opravit výbavu. Nejsem zrovna člověk, kterýmu ke štěstí a pocitu dobře odvedení práce stačí role leukoplasti a trocha barvy na překrytí. A navíc a jeho součástky jsou moje dlouholetá láska. Ani nevíš, jakou radost dokáže vykouzet jenom to, když si sám něco postavíš a ono to funguje. Vzpomínám si, jak jednou udělal dokonce rušičku. Byla to šikovná věcička, hlavně na umlčení toho věčně vyvolávajícího ampleonu v baru u Staradů. Odkaz na předchozí stalky. Pokud nemáš nástroje, nemohl bych tě zkusit najít. No to by bylo skvělý, poslední dobou si připadám jako barbar, protože všechno řeším pájkou a kouskem pryskyřice. Pokud bys mi ty nástroje sehnal, určitě bys nepřišel zkrátka, mohl bych ti nabídnout pár nových vylepšení. Tak dobře, podívám se po okolí. Fajn, a ukaž, co vylepšuješ. Opravit. Tohle mám vylepšení, takže nemá co vylepšovat. Opravit. Tohle už mám opravený, tohle není potřeba. Dobrý. Každopádně. Zavřít a už budu muset jít, sejvando. Takže jsme si tady nabrali pár věcí a máme úkoly. Tady zabít ty upíry a tady tu cementárnu. Fajn, takže bychom se tam mohli... Zrovna tam bychom se mohli i vydat, protože to je... Ne, to není daleko. Ale ještě si to tady prohlídneme. Jo, moment, já ještě vím o dalším vercajku. A tam si skočím hned asi. Ten je tady. Jeden je teda tady v tom vlaku, to vím. A druhý je tady. A myslím, že zalezli někde tady v jedný z těch budov. A jo, tam to vím určitě. Ivano, co ty? Zdravím tě, stalker, jmenuji se Jar. Strejda Jar. Nejsi po té dlouhé cestě unavený? Na, tohle tě udělá aspoň trochu dobře. Žádný hrdina nemůže vydržet bez jídla. No hele, když už jsi tady, hodil by se mi ještě jeden pár rukou. Chystám se udělat jednu práci, ale už nejsem nejmladší. A moje nejlepší dny jsou už ty tam. Obdržel jsem předmět. Turistová radost, no, turistě. Je to jenom drobnost. Zajdem ke kopáči, není to daleko, tam ti řeknu, co dál. A proč bych chtěl měl pomoct já, abych se zeptal svých společníků za svobody. Nechci zatěžovat takovou maličkostí. Fakt vlastně o nic moc nejde. Stačíme dva. Dobře, já nevím, jestli mě to portne, tak si to zatím savenu. Tebe nepotřebuju. Tady na té straně, čau pane, vy tady taky někoho jenom hlídáte, že ano, tady máte dalšího šéfa. Čau pane, Loki, co potřebuješ? Jo. Ke svobodě jsme se přidávali v Clear Sky. Tady bych se ideálně nechtěl přidat nikomu. I když můžu, ale... Tak tady na té straně asi ani... Co to ty blědný? Co ty, pane? Potřebuješ drogy, pokec nebo obojí? Jo, to je lékař, to je Felčar. To je Felčar. A nějaký prášky mám. Zavřít, budu muset jít, ahoj. Buď zdarov. A díky za prášky. A tady už můžete jít jenom ven. Dobrý, takže ta svobodňácká strana je tady v podstatě nezajímavá. A povinnostňácká strana je tady důležitější. Počkej, takže sejvnem to. A co ty teda? Já vím, co to je. Já už vím, co to je za úkol. Ten úkol bude tady ve vesnici. Vesnice Kopači. A jasně. Já tam teď nechci, ale... Když ono to není zase tak daleko, když půjdeme na tohle, tak se vrátíme sem, pak si dojdeme sem a tam půjdeme příště. A to by šlo. Stejně to dřív nebo později tenhle úkol udělám, takže jdem na to. Ej chlape, neboj se, vrátíme se dřív, než se ti začne stejskat. Jo, přímo chátrám s teskem.
Průnik do vesnice. To je ono. Tak. Hele, ještě na začátek něco řeknu. Nediv se. Pokud se budeš držet u mě a nebudeš dělat kravál, bude to v pohodě, jasný? Dobře. On má snajpa. A my jdeme tak trošku na vesnici plnou zombíků. To vám říct můžu, protože už jsou tamhle vidět. A je to tady, jo. Klidný místečko, co? A tak je, pokud nevyrušíme místní obyvatele. Který nás už vidějí. Koukej na nás. Ale spokojno tu, jak na kurortě. Klid a mír, tady bych klidně strávil důchod. Jo, nebej těch obyvatel. Radiace, no, to se dá dělat. Akorát myslím, že ten úkol byl původně jiný. Že se tady střílelo rovnou. Čekaj, já můžu zasnout, nemusím tady plejtvat žárovku. Mozečky, chci mozeček, že ano, pánové, žádný nebudou. Počty přišli. Už tam skoro jsme. Hlavně nestřílejte, pane. Tenhle úkol si pamatuju tak trošku vážně jinak. Nějaký obyvatelstvo? Uvnitř domu? Ne, ale musíme čeknout každou místnost. Pořád pochodíme pomalu, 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 pomalu. Sichr je sichr. Tak. Já si to totiž pamatuju, že nás to snad portlo rovnou sem. Od čas i gleněm, prav já byl, ili nie? Tak se mrknem, jestli jsem měl pravdu. Banditi. Ono nás to totiž normálně rovnou prdlo sem na tyhle ty parchanty, kterých sem přicházejí. A rovnou se tady střílelo. Zdá se, že jsem měl pravdu. Zombíci nás krajou a útočí jenom po těch zmrdech. To je dobře. To je výborný. Safe. A my teda máme práci dostat tam ty bastardy. Nepotřebuji snajpera, když mám svoji... Au. Tak, ten bude druhej. To je exoskeleton nějaká. Který mi utek tamhle doprava. Se pane. Padněte. Trošku předsadit. Dostaň ho. To je poslední parchan, který tam je. Ještě tamhle, jo? Pojď, pojď, padni. Natáme toho střílej do toho doprava. Ano, je po něm. A ještě tamhle. Ne, to jsou zombíci. Tak. Rozhovor s Jarem. Safe. Cítím, že ti hlavou hodí, že se ti hlavou hodí hromada otázek. Tak se ptej, a kde seš? Kam jsi šel? On šel dolů. Sejvando. Ubíraj valy. Díky, že jsi pomohl starýmu strejčkovi Jarovi. Na, tady máš něco malého za odměnu. No a pokud chceš, ptej se, na co chceš. Já na co budu chtít, odpovím. Informace. Obdržený peníze. 6000, to je dobrý. Co tady vlastně ti žoldáci dělali? No co by, přišli mě zabít. Jednou v noci jsem je potkal, když jsem seděl ve křoví a hleděl si svýho. Tak kolem mě prošli i s jejich velitelem a bavili se o PDAčku. Že prej znají vstup do nějakého podzemní laboratoře a tak. Docela mě to zajímalo, tak jsem si lehl na zem a pomalu se za něma plížil. Plázil, to je jedno, to je to samý. Jenže pak jsem šlápl na větev a ta praskla a to všechny žodáky rozrušilo. Jeden z nich vyndal kalašnikov a pěkně prokropil keř. Pokropil keř vedle mě. Popadl jsem ostřelovačku a zdrhal jsem, co mi moje starý síly stačily.
Kdyby se to stalo ve dne, tak bych už dávno nežil. Bohužel, tak jako tak mě pár z nich zahlídlo. Proč ses nezeptal svých kamarádů ze Svobody? Jo, a poštvat tak žoldáky na celou frakci. Už bez tak bojujeme s povinností a vyprovokování dalšího sporu by nebylo zrovna nejmoudřejší. Nehledě na to, že tohle je má osobní záležitost a ostatní kluky do toho zatahovat nechci. Jasně, kromě mě, takže hodně štěstí. Počkej, ty jdeš do Janova, je to tak? Mohli bychom tam jít společně a poctěstě si trochu pokecat. Díky za nabídku, ale ještě si potřebuji něco zařídit. Ono by nás to sice portlo zpátky, ale já chci vylutovat ty parchanty, protože oni budou mít... Oni měli totiž pěkně vybavený tyhle ty pušky. Já se chci podívat, jestli nemají třeba granátomet tam. Ahoj pane, doufám, že nebudete střílet. Zombíci, buďte klidní, buďte dobří. Náboje, lékárna, granát. Ta puška, jak je na tom ta puška? Já jsem ji sebral. A vybít a zahodit. Dobře. Save. Tady ještě bylo pár mrtvolek. Doufám, že mě nechají bejt kuci. Zombovitý. A brokovnice, nějaký náboje beru. Tak, tady ještě bylo pár mrtvol. Nemáš tu zbraň tady někde? Nevypadá to, každopádně radiace tady teď trošku stoupá. A něco málo jsme vybrali, no ale... Ukaž, co pak máš? Co pak máš za bouchačku? No a tohleto. Tak, tuhle si nechám a ji zkusím vylepšit, na tu by mohl jít tlumič totiž. Protože... Počkej, já potřebuji doleva. I když tady máme, to je ten bunkr. Tam teďko nepotřebuji jít. Dobře, tak teďkon se podíváme, jo počkej, bude tady trošku doprava, půjdeme na vlak. Tady je ten bunkr zrovna, to je fajn, nesekej prosím, děkuju. Sejmeme to. Zbavíme se radiace. Tady tu zbraň, na to by měl jít tlumič. A pokud nebudu používat granáty, což asi ne, a kdyby, tak si je dám na AKčko, tak bych ji mohl používat místo té M4, protože tuhle tu jsme ještě pořádně nepoužívali a já jsem s ní dříve trochu hrál. Tak, tady pánové, zajímavé. Moment, to bych ale se mohl jít podívat za nima zrovna. Protože tady taky máme nějaký ten úkol, ne? Vědecká laboratoř. Koukneme do laborky. Ahoj pánové, vy byste po mně střílet neměli, že ne? Čau pane. Jo, počkej, ono tady... moment. Čau pane. No, privět. Nazdar, ne, to je v pohodě. Privět, brat. Safe, oni tam nepustí, že jo, teďko. Ale jo, pustí. Musíš počkat, než se dveře zavřou. Jasně, rekontaminace. Takže jsme v bunkru. Tady nikdo není. Tady Privět. Někdo je. Ahoj pane, vědci. Co se stalo? Specializuji se na nějaký vylepšení? Jak vidíš, tak tohle je vědecká oblast. Vesty nebo kvéry tady sice nevisej, ale to neznamená, že se modifikacím vyhejbám. Ve skladu k tomu mám nějaký pomůcky, takže kdybych potřeboval, víš kam zajít. A garantuju ti, že to, co dělám já, tady v zóně nikdo jiný nesvede. Řekni něco o tomhle bunkru. Asi nic, co tady dělají žoldáci. Ruší nás při práci, ale to je jenom můj názor. Soudě podle jejich chování. Z začátku byli klidní, ale už pár dní začínají být arrogantní a pořád se snaží zjistit něco o našem výzkumu. Jako kdyby jim to v nějaký práci pomohlo. Dobře, vylepšení. On by měl být schopný... Ne, technik toto vylepšení nedělá. Opravit, jasně, takže ty vylepšou jenom vesty, jasně. Takže tohle by mohl opravit, teda za 16, dobře.
To mi sice opraví, ale... No dobře, no. Stejně, jestli chci tohleto jakoby na tichý postup, tak se mi bude hodit jenom tlumič a dát to sem, protože tohle granátomet snad mít nemůže. Nemůže, no. A granátomet stačí jenom na jedný bouchačce. Takže zavřít a já stejně nemám. Už budu muset jít safe. Počkej, tady pro ty pány byl nějaký úkol taky. Poručil Sokolov, nazdar, kde jsi přišel k té uniformě? Asi se ti taky donesli informace o pádech vrtulníků, ne? Jsem poručík Sokolov, druhý pilot z jednoho z nich. Jak se sem dostal? Náš vrtulník se zřítil těsně u jupiterské továrny. Já jsem to jediný přežil. Doufal jsem, že se zachránil ještě někdo, tak jsem se s vypětím všech sil dostal na naší smluvenou evakuační pozici, jenže nikdo další tam nebyl. Pak jsem potkal Garika a ten mě zavedl sem. Na jakou evakuační pozici jste se měli dostat? Promiň, ale o tom se s tebou nemůžu bavit. Tajná informace. Jasně, on neví, že jsem voják jako on. A co tady děláš? Snažím se splnit své rozkazy, snažím se odtud nějak dostat, ale je to tady dost nebezpečný. Jsem pilot, ne bojovník. Tak tady sedím a čekám, že mě někdo po skončení operace vyzvedne. Pozor, pozor, emise, už budu muset jít. No tak já ukrytu naštěstí teď koncem, takže si tady můžu pokecat s věcema, všichni teď utíkají dovnitř. Co seš ty zač, pane? Garik, vítej v našem malém království. Nevypadá zrovna moc veselé. A co taky asi tak mám dělat? Zkoušeli jsme všechno, hra dámu, šachy, počítat díry ve zdech. A jinak tady toho na práci moc není, skurvená nuda, kam jenom oko dohlídne. Tohle místo není jako Pripyat, kamaráde. Jenže dokud pro vědátory nesplním všechny jejich úkoly, tak se dál do zóny prostě nedostanu. Budu tady tvrdnou, dokud nechcítnu. Možná bych ti mohl nějak pomoct. Upsal jsem se k tomu, že budu pomáhat vědcům, jenže to jsem ještě nevěděl, že si to vymyslej tolik. Všechno jsem splnil až na dvě věci, problém je, že mi za to slíbili propusku do celé zóny. A dál? Už jsem to skoro měl v kapse, až na ty dva malý skurvení detaily. Měl jsem najít všechny artefakty, co se objevují Gazirov voku, jenže nepodařilo se mi najít koblížek a masovou kuličku. V této oblasti prostě nejsou a já nemám sebe menší zdání, kde hledat. Pokud jim je nedonesu, nedostanu tu zpropadanou propusku a bez ní se nehnu dál. Možná bych ti s tím mohl pomoct. Jo, akorát tenhle úkol jsem snad někdy neudělal, protože jsem vždycky se na ně potom vykašlal. He? Neznáš cestu do Pripyatě? Ne, ale údajně je to tam posetý všemoznejma vzácnýma artefaktama. Mám chuť se tam zajít podívat, zkušeností mám dost. Víc jsem byl mezi prvníma, co našli cestu sem do Jupiteru, jenže chodím zásadně sám. Nerad se ohlížím, jestli se ostatní něco nestalo. Už budu muset jít, safe. No, čivo tibě. Tady jsou vědátoři, s těma pokecám taky, co seš ty zač. Vysmání odsaď a nese. Čau pane vědátor. Co nám neseš? Nepotřebujete nějakou pomoc? Díky za nabídku, ale teď nám pomáhá skupina neutrálů. I když je tady jedna teorie, nebo spíše pověra. Zachl jsi se něco už o oáze. Osobně jo, ale tady ve hře jsme zatím žádnou hlásku o tom neměli, takže teď se dozvíme. No, dejme tomu, že ne, o tom jsem neslyšel. Tak poslouchej, spousta lidí o ní mluví, ale nikdo nepřišel s žádnou rozumnou polohou, kde by se mohla nacházet. Údajně v ní teče živá voda, která zahojí rány, obnoví výdrž a vůbec působí blahodárně na orgasmus. Na organismus. Pár lidí vtipkuje, že oáza je jenom výmysl pár opilců, ale přece jenom i na báchůrkách se občas může najít zrnko pravdy. Od dob, co tady děláme výzkum, se otázky ohledně oázy jenom množí. A abych pravdu řekl, zajímá mě víc než dost. Pokud bys nám teda skutečně chtěl pomoci, mohl bys ti zkusit najít. Nebudeme ti sice moc nabídnout moc velkou odměnu, ale pokud bys přece jenom potvrdil její existenci, znamenalo by to zásadní posun v našem výzkumu. Něco se ke mně doneslo, mohl bych jí zkusit najít. Dobře, obchodujete tady s artefaktama, promiň, ale moje odpověď je ne. Neradi úkolujeme normální stalkery. A na tohle máme našeho vlastního lovce, co nám může najít všechno, co si řekneme.
Proč jsou tady ty žoldáci? Radši bys o tom neměl... Jo, radši bys o tom měl promluvit s Hermanem. On se na tohle specializuje, ke mně se doneslo jenom to, že sám Herman je najal na ochranu bunkru, ale další podrobnosti bohužel neznám. Na druhou stranu jsou to chlapi, co svoji práci rozumí, to se počítá. Co tady děláte? Retorická otázka, nemyslíš? Provádíme tady výzkum, zajímá tě se něco konkrétního? No, radši ani ne, budu muset jít. Já osobně teda ještě v té oáze jsem nebyl, ale kámoš mi řekl, kde je. Takže bychom se tam mohli podívat, já jsem ji viděl teda na videu, no. Ale už je to taky dlouho, takže jak jsme na tom časově? Možná bychom na ní mohli dát i teďko. Profesor Herman, víš něco o oáze? Oáza? To je mýtus. Člověk si záchvěv duševního poblouznění vymyslí cokoliv, ať už je to třeba mluvící medvěd nebo klidně oáza. Třeba příběh koluje... Jo, těhle příběhů koluje po zóně hodně. Oáza je prostě jenom blud. Hodně lidí o ní mluví, to je sice pravda, ale nikdo nepřišel s důkazem. Když k něčemu existuje důkaz, tak v tom případě neexistuje. Jo, když k něčemu neexistuje důkaz, tak to neexistuje tak. Jasně, dostali jsme zase medikamenty. Potřebujete pomoc? Nepochybně, ale tvá odolnost vůči záření je žalostně nízká. Pokud nenajdeš dostatečnou ochranu, tak na našich misích kromě smrti nic dalšího nenajdeš. Takhle tě nikam poslat nemůžeme. Co tady dělá ta parda žoldáků? Uzavřeli jsme obou straně prospěšnou dohodu. Žoldáci zajistí naši bezpečnost a za odměnu dostanu peníze a výbavu, kterou budou potřebovat. Řekl bych ti o tom klidně víc, ale k ničemu by ti to nebylo. Vzhledem k tomu, že tady armáda má nějakou svoji tajnou misi, nemůže nám poskytnout žádnou pomoc. Papírově tady totiž vůbec nikdo neoperuje. Naštěstí se díky honbě Stalkerů bohatstvím nemusíme spolehnout jenom na sebe a můžeme si dovolit na to najmout nějakou místní družinu. Potřebujete pomoc? Jo, toto jsem se ptal. A co tady děláš? Vedu výzkum všeho, co si zaslouží zkoumat. Aha, co, mohl bys mi to objasnit? Provádíme základní výzkumy, ale ne ve stylu objevování nejnovějších léků. Nebo ochraň před způsobem. Anomálí. Spíš se soustředíme na racionální objasnění toho, co zóna nabízí, i když se nám povedlo objasnit jenom desetinu toho, co známe, znám blablabla. No, tady prostě s ním... Počkej. S ním už nemá cenu kecat. Navíc můžeme pryč. Co tady teda máme za úkol? Jasně, mám potřeba ty artefakty. No a já potřebuju... Počkej, budem si pro nějaký vrcajk. No tak, otvírejte. Potřebuju ven. Už můžu používat zbraně, děkuju. No, privět. Vy jste ještě spokojený? Dobrý. Dobrý, tak jo, jdeme tady doprava. Tamhle. Tamhle potřebuju k tomu železničnímu přejezdu. Přesně sem já potřebuju. Tady máme vlak. Tam máme zombíky. Ty jsou sice hezký, ale to teďko nepotřebuji. Tak, a budu potřebovat vylíst nahoru, dostat se na ten vlak a bohužel tam je nějaká potvora, která tady takhle pěkně lítá, ale to se nedá nic dělat. Sejvando. Musíme se dostat dovnitř. Tak. Tamhle máme vpravo nějaký nepřátelé. Akorát nevidím, co to je. To budou zombíci. Dobře. Safe. Pojď. Tak, tady máme Verzeig. Můžeme vyskočit ven, tady nic jiného není.
ani artefakt. Takže máme první vercajk a když už jsme tady, tak moment, já jsem přetížený. Takže musíme si rozvrhnout co, jak a kde, protože já bych oázu bych mohl ukázat hned teď, ale já myslím, že si na ní počkáme buď do příštího dílu nebo někdy později. Já bych se teďkom vrátil do Jupiteru. Tam je do té oblasti. Tady poblíž cestou asi už nic nebude. Počkej, tady je anomální palouk. Těžební stanice, to jsou všechno věci, kam se ještě podíváme. Jo. Tady to je ten evakuační bod. Tady je vrtulník. Tady je další vrtulník. Tady máme rukojmí, tady je ten kšeft. Tamhle ty pánové jsou neutrální, to je fajn. Já už toho mám u sebe hodně, jsem přetížen, tudíž sejvando a padáme zpátky do stanice. Tady je nějaká mrtvolka, podíváme se, co má pán u sebe. Ahoj pane. Aha pane, vy toho máte docela dost, to je pěkné. Zbytek si nechte. Tak. Jsme sebrali nástroje pro precizní práci, ne pro hrubou práci, tak to je fajn. Tak to je fajn. Kdyby nám mohli vylepšit tady tu zbraň, tu Enfieldku. Tady vpravo byli ty zombíci, tady taky ještě pak něco bude určitě, nějaký úkol. Příštím díle se asi podíváme na ty upíry a do té cementárny. Dneska to byl zase jeden kecací díl, tak nějak, už jsme s někým kecali. Ono to není na škodu, vždycky tak asi v nějakým čase vždycky pobratý úkoly. Není tady něco pěkného. Bohužel. Takže schováme bouchačky a vlezeme si dovnitř. Ahoj pánové. Já vám vše rozkážu, roztolkuju. Safe. Jak byl nedávno na Zatoně. Zantonský skotalky už dlouho obtěžovali. Брат сталкер бедолага, почкай, покет. Где ты то? Целый гейно си уделал гнездо где под военскую закладную. Каждый, кто там шел в снасе, если ему там зазвал. Одного дня сам се разозлил им помочь. Попал сам в раковницы, выдал се прямо до глубин того их палеху. Během пар годин сам был спадки. А по упирах ани виду, ани слеху. Всехно еном дики Флинове с втатечности. Добро сердечности отвозе. Йо, Флин просто ма кауле. Už to začíná. Tenhle cripple si totiž připisuje. Pověz mi o těch upírech v Zantonu. No, tenhle problém, myslím tím upíry nedaleko Skarovsku, se objevil nedávno. Pár kluků už se snažilo to nějak vyřešit, ale nikdo neuspěl. Všichni, co se snažili je postřílet, se už nikdy nevrátil. Jednoho dne jsem se rozhodl jim pomoct. Pobadl jsem brokovnice a vydal se přímo do hlubin toho jejich palechu. Během pár hodin jsem byl zpátky a po upírech ani vidu, ani slechu. Všechno jenom díky Flinově statečnosti a dobrotvěrnosti. Mám dojem, že ani nemáš ponětí, kde to hnízdo bylo. Táhni do prdele. Cizí zásluhy, Flinovi lži. Jo, s tímhle je taky úkol, s tím parchontem. Tak, počkej moment, já potřebuju, jo, tady. Povinnosti, ahoj pánové. Počkej, tady s váma se dá taky nějaký makecat, ne? Dá se kecat ze všema teda, ale... Co? Ale jeden tady je to. S jedním se tu nedá jako pikecat. Ještě jak to dopadlo, ještě nějak. Tak, co ty? Ty asi... Nic. Čau pane. Takže pane. Našel jsem tuhle sadu nástrojů. A jakou přesně? Pro hrubou práci. Excelentní. Už zbývá jenom sadu pro precizní práci a kalibrační sadu. Ano, no, to ještě chvilku bude trvat. Takže, jak mi vylepšíš toto? Spolehlivost, přesnost, plochost křivky, optické hledí krát 4 a montáž přechodky, takže montáž tlumiče, ano. Technik potřebuje nástroje pro precizní práci. Jo, to jsme čekali. Každopádně, já si tohleto použiju, tady sundám tlumič. A tlumič nasadím na tohleto. Na tohle granát, ne. Počkej, jak jsme na tom.
Je to... Tohleta je lepší než tato, no. Ale to je jenom tím, že tato je víc vylepšená. Přesnost plus 20%. Tato má jenom 10. Já zatím budu používat tuto. Kolik váží tato? 2,24. 5? No tak to ani nahoru, ale tak to aspoň... Sundat tlumič. Myslím, že jako dát tlumič na tohle. Ne, zahodit ne, jenom to prodám. Takže změna plánu. Počkej, ona se asi dá snížit váha. Ale schválně v okolí, protože abych to pak netahal. Je tady váha? Grafikom. Tady není váha. No tak, děkuju mnohokrát, tuhle zbraň nechci. Já myslel, že ji taky jednou budu používat a ono ne. Ono je pěkná, jako, ale vždycky jsem použil chvilku. Podchodí, brat, u mě jak v věci. Obchodovat, hele, pane, mám pro tebe super zbraň. Tohleto, za kolik? Za 2,5, aspoň, že tak. Tak, tohleto si nechám, to si nechám. Nemáš granátomet? Nemáš granátomet? Nemáš, máš jenom koru. Máš tady tenhle ten bazmekt. Nějaký náboje, to je sice fajn, ale... To já nepotřebuju. Mám zatím všeho dost. Hele, pane. Optiku nepotřebuju, tu mám. Kdybyste měl granátomet prostě, ten bych docela bral. Takže už budu muset jít. Jo. Fajn. Takže, máme nabráno pár teda úkolů. Nále stalkera. To je straka, no. Ještě další vercajk. Počkej, kardan. Na to už kašlu. Doníst ty tři ty. Tady ty prachy. Rukojmí. Likvidace upírů. Součástky. Smlouva. Artefakty a tohleto. Takže úkolů tady máme nabráno dost. Tady ve stanici Janov. No a já si myslím, že to tady pro dnešek můžeme zapíchnout. Protože... A jelikož... Nemáme už čas na další kšefty. Takže zase příště. Takže já vám pro dnešek díky za zhlédnutí. Doufám, že se vám díl líbil. A to bude teda všechno dneska. Takže čusbus a čágo bágo u příštích videí.